VS nabízí Wernerův univerzální V krouhač. Jeho předností jsou dva oboustranně broušené ocelové nože ve tvaru V, které umožňují krouhat všechny druhy ovoce a zeleniny. S touto deskou můžeme krájet na tenké plátky. Při krájení malých plodů používáme ochranný klobouček. Tak strouháme i měkké plody, jako jsou žampiony nebo paprika. Když tuto desku otočíme, můžeme krájet na silnější plátky, třeba papriku, pomeranče a dokonce i rajčata. S touto deskou máte nejrychlejší kráječ hranolků na světě. Můžeme s ní strouhat na hrubo i mrkev, pórek nebo zelí. Vyměníme-li destičku, krájíme zeleninu na jemné nudličky. Cibuli před krouháním nakrojíme a máme kostičky plné šťávy. Wernerův univerzální V krouhač obdržíte i s podrobným návodem na dobírku za 490 korun. Michal Tučný v Lapáku. V těžkém žaláři, živě pořízený záznam hitů oblíbeného zpěváka, vydává Suprafon na deskách, kazetách a kompaktech. Prestiž. Přitažlivost. Profesionalita. Pohoda. Play. 5P má. Playboy! Dá je i vám. Investiční banka a první investiční akciová společnost mají pro... Švédské kapky? Jedině od doktora Tajze jsou ty pravé s nejvyšším obsahem účinných přírodních látek. Vyrobeny podle nejstarších receptur v dokonalých podmínkách. Klinicky testované? Žádejte ve své lékárně s originální pečetí doktora Tajze. Stačila jedna listopadová noc a zmizelo všechno. Dům i lidé a zbyl jen příběh. Requiem pro panenku. Něha, brutalita a naděje ve filmu režiséra Filipa Renče, natočeném podle šokující události z roku 1984. V našich kinech od 5. února. Requiem pro panenku. Chemofond je investiční privatizační fond zaměřený především na investice do chemického, petrochemického a farmaceutického. Dobrý pozdní večer, na závěr vysílání si ještě poslechněte zprávy. Americký prezident George Bush dnes na tiskové konferenci v Camp Davidu oznámil, že se ještě tento rok dvakrát sejde s ruským prezidentem Borisem Jelcinem. Oba prezidenti také zveřejnili šestibodovou deklaraci, která podle jejich slov položila základy novým vztahům mezi oběma jejich státy. Přijetím závěrečné deklarace skončila v newyorském sídle OSN vůbec první vrcholná schůzka Rady bezpečnosti. Dokument zavazující signatáře k dodržování zásad kolektivní bezpečnosti a podtrhující úlohu Spojených národů v úsilí o udržení míru a při kontrole zbrojení přečetl britský premiér John Major, který předsedal celému zasedání. Vůdce radikální lidové fronty pro osvobození Palestiny George Habash, který včera odletěl z Paříže, přicestoval v podvečer do Tunisu. Na letišti ho přivítal mimo jiné předseda výkonného výboru Organizace pro osvobození Palestiny Yasser Arafat. Habash byl ve čtvrtek vzat do vyšetřovací vazby a měl se zpovídat z pumových atentátů, které otřásaly Paříží v polovině 80. let.
Lékaři však Habašu výslech nedoporučili a dnes mu bylo překvapivě povoleno opustit Francii. Azerbajdžánská armáda pokračovala v útoku proti arménským vesnicím v Náhorním Karabachu. Arménským ozbrojeným skupinám se podařilo azerbajdžánské jednotky vytlačit z několika vesnic, o něž se však stále vedou urputné boje. Počet obětí zatím není znám. Výstražná blokáda náměstí republiky v Praze v pondělí 3. února kamiony mezinárodní kamionové dopravy byla odvolána. Sdělil to dnes předseda společenství autodopravců. Jde o výsledek jednání s Ministerstvem pro hospodářskou politiku a rozvoj České republiky. Podle přijaté dohody bude vyřešena sporná otázka distribuce povolení pro mezinárodní kamionovou přepravu. Pohotovost na zablokování hlavních silničních tahů 17. února trvá až do doby úplného odstranění sporných bodů. V polském přístavu Štětíně byly včera naloženy další československé tanky. Jak oznámila polská agentura PAP, 12 tanků T-72 vyrobených v Československu bylo naloženo na dánskou loď Nadia J. Podle téhož zdroje nalodila loď kromě tanků ještě několik tun munice a náhradní díly k blíže nespecifikovaným vojenským zařízením. Kapitán lodi zatím nemá informace o cílovém přístavu. Damašek a Bonce mezitím pokoušejí nalézt diplomatické řešení problému zadržené zásilky 16 československých tanků na německé lodi Godewind. Německému velvyslanci v Damašku dnes syrská vláda předala protestní notu žádající vysvětlení incidentu. Bon v této souvislosti ujistil, že zastavení lodi nebylo namířeno proti Sýrii. Chorvatský ministr zahraničí Zvonimir Šeparovič dnes vyjádřil obavy z plánu OSN na pokojné řešení krize v Jugoslávii. Řekl, že Chorvatsko by v důsledku tohoto plánu mohlo přijít o území, která nyní kontrolují Srbové. Překážkou v normalizaci vztahu mezi Japonskem a Severní Koreou je jaderný program KLDR, řekl včera po ukončení 6. kola jednání o navázání diplomatických styků mezi oběma zeměmi v Pekingu vedoucí japonské delegace. Guvernér Ústřední banky v Jeruzalémě Jakob Frenkel dnes v rozhovoru pro izraelský rozhlas prohlásil, že Izrael si nemůže půjčit prostředky na přijetí židovských přistěhovalců, dokud Spojené státy neposkytnou na tyto půjčky záruky. Řecko a Turecko, dva tradiční rivalové v oblasti Středomoří, se dohodli na přípravě smlouvy o přátelství, dobrém sousedství a spolupráci. Představitelé Tatarů z celého území bývalého Sovětského svazu vyhlásili v Kazani nezávislost Tatarstánu, autonomní republiky, která je součástí Ruské federace. Shromáždění, které vytváří v republice paralelní moc, rozhodlo jmenovat parlament a vládu. Vyhlásilo, že obnovuje nezávislost